Lepší, ale nevadí, zakončené. No, pojď, otoč, otoč. Hej, prava, prava. Ani, prava, hej, prava. Ani, balón, máš balón. Prava, prava. Tam máš volného hráče, chci být hráče. Čaký balón. Hoda, bytka. Ještě protír. Ale, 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 ale,
jede. Prava, prava. Dobře, Peťo, dobře. Dáme, dáme. Půj zlova, seber, středí lova. Posuň dole. Dobré, dobré, tak střeve. Prava, prava. Já. Pojď zlova na sebe, je to mrtvé. Leva, leva, leva. Pojď. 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 Poj
Heute war so gut. Cerchi, cerchi!
Ještě, pojďte dva do brány, běž do brány! Sám do brány! Sám! Záda, už záda! Sám. Thank you.
Dobrý balón, krásný. Tam ja. Kuzeraj. Kurdo. Hara. Kurdo. Dobre, dobre, Jirko. Hodím, ja hodím bitne. Kaja, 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 set. Peďo, kde? Sam. Mino. Tak ja dobiehaj to, kurva. Hoši, máme tu dva hráče vzadu. Poďme sa pustiť. Zara. Tady, sám. 4 minuty, pojď! Máme tu dva šanky, ty vybraní. Dobrá, pojď, přijde. Pojďme jeden dozadu. Vyjdeme! Naši klapa! Sám, pusti! Kiki! Kuba pomůže, vrací. Hej, Dobrá.